Tak jdeme. Tak. Zkouška teda. Mám získat na levé straně logaritmus při základu 2 čísla 8 třetin minus 2. No. To je... Teď nepůjde to úplně dobře asi vypočítat, protože logaritmus při základu 2 8 třetin to je nějakých 2,6 periodických, jestli se nemýlím, jo. Tak je to, uděláme to takhle, uděláme to ve zlomcích, protože periodická čísla se nám nelíbí, minus dvojka je 6 třetin. Tak je to teda logaritmus při základu 2/2, 86 je 2/3, ale to je v pořádku, protože to je číslo kladné. Jo? Logaritmus při základu 2/2. Nemusím to vyčíslovat, stejně by to zase se musela řešit kalkuličku. Zkusíme, jestli se na pravé straně dopídíme témuž. Pravá strana je logaritmus při základu 2 čísla 6 minus 2x 8 třetin místo x, tak je to logaritmus při základu 2, zase to necháme na ty třetiny, 6 je 18 třetin, minus 2x 8 je 16, že jo, třetin, tak se dostáváme na logaritmus při základu 2, 18 ze 16 jsou 2, třetině, tady ta závorka nezbytně nutná není, protože zlomková čára tu závorku nahrazuje. Na pravé straně mám takovýhle výraz, na levé straně mám stejný výraz, zkouška vyšla, levá rovná se pravé, můžu teda, teď teprve můžu říct, že opravdu k rovná se 8 třetin. Druhou možnost s tím ověřením podmínek na začátku, udělám třeba druhým příkladem. Se to, těch logaritmických rovnic používáme hrozně moc záležitostí, bych řekl starých, mocniny, exponenciální záležitosti. Kvadratické rovnice se taky vzpomenou, takže chce to být, kolikrát už jsem vzpomínal, být vypočítaný, to znamená teda mít nějakou matematickou zběhlost. Jdeme na to. Zkusíme teda takovýhle příklad. Vezměme dekalický logaritmus x minus 3 a 2x plus 1. Logaritmus dekalický x minus 3 se má rovnat logaritmu, jsem říkal, 2x plus 1. Tak. Není, a vzpomínal jsem v minulé kapitolce, jak jsme se upravovali pomocí věd, pomocí pravidel pro počítání z logaritmy, jak jste výrazy logaritmické upravovali, jsem vzpomínal, že to bude u logaritmických rovnic potřeba, bude určitě, zatím teda děláme, bych řekl, ty přímé, že teda rovnou to mám nachystaný, že teda na pravé straně a na levé straně jsou nějaké logaritmické výrazy se stejnými základem a můžu teda rovnou, bych řekl, se podívat na tu metodu a porovnat si ty argumenty a počítat. Přirozeně to může být složitější, bývá to častěji, že to bývá složitější, že je potřeba jak pravou, tak levou stranu nějakým způsobem upravit, určitě se k tomu taky dostaneme. Tak, tady to mám zase to nachystané, základ je 10, tak to můžu porovnat. Tak jo, x minus 3 rovná se 2x plus 1, řekněme, že teda 2x vezmu semka na levo a minus x rovná se 4, 1 plus 3 jsou 4 a x se teda rovná minus 4. No. Mohl bych normálně dát zkoušku, nakonec si můžu tu zkoušku otevřít a udělám teda i ten druhý způsob, jak na začátku si stanovit podmínky, jaké to x, za jakých podmínek ta rovnice má smysl a za jakých podmínek ji můžu řešit. Napřed teda bych řekl tu zřejmě jednodušší zkoušku. Na levé straně se rovná, levá strana se rovná logaritmus, závorky minus 4 minus 3, což se rovná logaritmus
sedmičky. Konečná zkouška je u konce, protože logaritmovat nemůžu číslo záporné, takže už teďka bych řekl, můžu vidět, vidím, ani nemusím pravou stranu, ani nemusím nic dělat. Už teďka vidím, že k, protože mi vyšel jeden pseudokořen nebo jeden falešný kořen, takže můžu teďka klidně si napsat díky tomu, že zkouška nevyšla, nevychází, že množina kořenů je prázdná. Ten druhý způsob, jak vlastně vyloučit ty falešné kořeny, je ten, že na začátku nebo teda i na konci, když se k nějakému kořenu dopídím, tak teďka musím ověřit, jestli ten kořen, nebo jestli ten kořen, ale jestli ten kořen splně podmínky pro tu logaritmickou rovnici. Z té logaritmické rovnice vyplývá to, že si musím napsat, že teda tento výraz musí být větší z definice logaritmické funkce, že tento výraz musí být větší než 0 a zároveň taky tento výraz taky musí být větší než 0. Tak když si to teda zapíšu, tak x minus 3 musí být větší než 0 a zároveň ta logická spojka, jaký užíváme, nebo snažíme se užívat už od loňska, a zároveň 2x plus 1 je větší než 0. No tak to jsou dvě jednoduché lineární nerovnice, tak je vyřešíme. X je větší jak 3 a zároveň 2x je větší jak minus 1. Toto zůstává, x je větší jak 3 a zároveň x je větší jak minus 1 polovina. Ani to nemusím, ale tak udělíme to teda, má to být splněno zároveň. Tak tady je minus 1 polovina, to graficky na čísle nase načetném. Tady je někde trojka. X má být větší jak 3, kolečko prázdné, protože rovnost tady nenastává, nebo nemůže nastat. To stejné tady má být větší než minus 1 polovina. Zároveň to nastane tam, kde jsou ty dvě polupřímky nad sebou. A ty podmínky X musí náležet intervalu 3 až nekonečno. To je tady to vyšafování, že? Takhle. No vidíme, že teda x do toho intervalu 3 nekonečno zdaleka nenáleží, protože minus 4 je někde hodně vlevo. Čili díky této podmínce, která musí být pro tu rovnici splněna, je ten kořen stejným způsobem nebo podobným způsobem vyloučen. No, buď to zkouškou, nebo teda stanovení těch podmínek. Někdy, když je ta logaritmická rovnice složitá, když se tam vyskytují třeba odmocniny, mnoho výrazů logaritmických, tak není špatný tady tu udělat to pomocí těch podmínek, protože ta výpočet té zkoušky, nebo výpočet výrazů v té zkoušce by mohl být složitý, komplikovaný, udělat se tam dá třeba chyba, tak se v takové situaci se hodí někdy udělat to s těma podmínkama třeba na začátku, než vůbec tu rovnici začnu řešit. Jo? A někdy, což teda je, bych řekl, kvůli jaksi z tréninkových důvodů, někdy přímo u toho příkladu je zadáno, stanovte podmínky, kdy má logaritmická rovnice smysl a pak ji vyřešte. Když to takhle je stanovený, tak to tam uděláte takovýmto způsobem, že tam přeci stanovíte ty podmínky, je to užitečné na zopakování starých věcí a upevnění. Ten další příklad. Zase teda nějaké, to třeba případně by mohlo zkusíme to zavést na kvadratickou, aby jsme se dostali ke kvadratické rovnici případně. Tak myslím, že x na druhou minus 4 mám na straně levé a 3x mám na straně pravé, jen tak mimochodem. Logaritmus 3x opatrně. Jo, sice to je hezky takhle napsané k sobě 3x, ale musí tam být ta závorka, aby to nebylo logaritmus 3 krát x. Tak takhle to musí být zapsané, zadané. Jo? Tak, jak říkám, zase pořád funguje tady ten jednoduchý, bych řekl, je to zase v tom jednoduchém tvaru, že to teda už mám, porovnávám jenom nějaké stejné logaritmy se stejným základem. Tak můžu porovnat ty argumenty, základ
argument. X na druhou minus 4 se má rovnat 3x a vidíte, že když to teda poskládám, x na druhou minus 3x minus 4 se rovná 0, takže z toho bych řekl, vyběhla ta kvadratická rovnice avizovaná. No, smáznem. Možná teda můžeme zkusit třeba to ověření podmínek na začátku, ale tak jo. Tak zaprvé teda tady argument téhle z té levé strany musí být větší než 0 a zároveň 3x musí být větší než 0. Ta druhá část bude jednoduchá, že teda x musí být větší než 0. Tohle z toho mě připomíná vzorec x na druhou minus 2 na druhou, což se dá rozložit na x plus 2 krát x minus 2 je větší než 0. Dostali jsme z toho nerovnici v součinovém tvaru, trošičku to tady bude mít teda nějaký trvání, než to pořádně dořešíme. Tady možná by byla zkouška nakonec potom asi kratší, asi ano. Jo, a zároveň x je větší než 0, teda, jo, když to vidím třeba. Tak, kdy je součin dvou čísel větší než 0? No, když jsou obě kladná, nebo obě záporná. Tak musím teda, to se mě rozdělí na dvě situace. Tady toto nastane právě tedy, když x plus 2 je větší než 0 a zároveň x minus 2 je větší než 0. A tady to a zároveň pořád platí. A nebo teda x plus 2 je záporné, jsem říkal, a zároveň x minus 2 je taky záporné. To nastane tedy, poposuneme si ty dvojky a minus dvojky na druhou stranu, to nastane právě tehdy, když x je větší jak minus 2 a zároveň x je větší jak 2, anebo x je menší jak minus 2, že? A zároveň x je menší než 2. Z těchto dvou. Pořád platí, že x musí být větší než 0. To je pořád platí. Tak, hodí se to načetnout. První záležitost je větší jak minus 2 a zároveň větší jak 2. Minus 2, 2. Větší jak 2 je tohle. Větší jak minus 2 je tohle. Zároveň to nastane v tomhle intervalu. Druhý řádek, má to být menší jak minus 2 a zároveň menší jak 2. Menší jak 2 jsou tyhle, menší jak minus 2 jsou tahle čísla. Nastane to zároveň v tomto intervalu. Tak a sjednocením těchto dvou intervalů teda bych řekl, vznikne podmínka pro tady tu část vlevo, to není ani žádná vlastně pro tu část vlevo. A teďka zároveň musí nastat, že x musí být větší než 0. Tak x větší než 0 znamená čísla teda kladná, takže tady tohle, tady toto, od minus nekonečna do minus dvojky, díky této podmínce můžu zrušit, likvidovat, to vůbec se nepoužije, protože žádná z těchto čísel do minus dvojky, od minus nekonečna do minus dvojky, nemá splněnou podmínku, že zároveň jsou větší než 0. Takže toto můžu škrtnout a vlastně se mi to slévá na tuhle věc. Mám tady od dvojky do nekonečna. A když to teda vezmu dohromady, tak tady mám od dvojky do nekonečna. Jo, tady je to vyšrafované, takhle. A zároveň to má být větší než 0. Tady je 0, větší než 0 jsou tahle čísla, tak zároveň to zase splněné tady v průniku těch dvou intervalů, čili naše podmínky nebo podmínky řešitelnosti jsou teda od dvou do nekonečna. Musí mě vyjít, no, veškeré kořeny jsou správnými kořeny, nikoli falešnými, pokud teda, když to napíšu, pokud teda x bude náležet intervalu
otevřenému, dva nekonečno otevřenému, protože to je kolečko prázdné a tady nikde žádná, není nikde žádné rovná se, nikde tady, no. No dobrý, tak tady máme podmínku, tak můžeme teda začít konečně řešit. Jak teda zaznamenáváte určitě, tak to chvilku bude trvat, nebo že teda s tou rovnice, bych řekl, proti lineárním už to komplikovanější docela minimálně časově. No. Řešíme kvadratickou rovnici, šlo by to pomocí větových vzorců, případně pomocí diskriminantů, tak nevím, který s vám lidi víc, diskriminant je taková jistotka, jak si jako vždycky říkám, tak to můžeme dělat diskriminantem, ale toto by hezky šlo i větovými vzorci. Tak, s diskriminantem, teda x1, 2 rovná se méně b, minus minus 3 je tolik, plus minus odmocnina, b na druhou je 9, minus 4 krát a krát c, minus 4 krát minus 4 je plus 16, ani tak daleko nemusíme jet, 2 krát a je 2, tady je odmocnina z 25, jo. Pardon, tady je odmocnina z 25, protože jsem řekl, že 9 minus 4 krát minus 4 je plus 16, jo? Tak opravdu je tam odmocnina z 25, 3 plus minus, teda ta odmocnina z 25 a takhle. A zostávám teda dva kořeny, že ten diskriminant kladný, 3 a 5 je 8 polovin jsou 4 a 3 bez 5 je minus 2, poloviny je minus 1. Nemusím na druhé straně, když jsem si tam teďka ztratil, bych řekl tolik času, tak jsem sice potrénoval na rovnice v součinovém tvaru a průniky a sjednocení a intervaly, ale tím pádem můžu teda teďka, nemusím dělat žádnou zkoušku, můžu hned napsat, že množina kořenů je jednoprvková a totiž jenom tu čtverku obsahující, protože díky těm podmínkám stanoveným, že x musí ležet od dvou do nekonečna v intervalu, tak tohle číslo zeleně nesplně podmínku, to rozhodně leží v intervalu 2 nekonečno. A rovnice je teda po nějaké době, pravda, ale rovnice je počtená. Je to spousta, bych řekl, práce, spousta počítání, ale jestli chcete to zvládnout dobře, jakože teda to bylo na nejvíc vhodné zvládnout, protože snad zaznamenáváte už ten rok a půl,